Tak to je zelený. Osvíčkář, jak říká tady vpravo. Porásli to je úžasné. Pavlík! Pavlík už je na koni. Velký organizátor se ujal své funkce pomocní školy organizace. Co? Jo, Oska, velký šéf. Osko! Nehulákej. Zachovejte paniku. Zachovejte paniku. Toto je výborný, toto je velká groteska. Je to šaráně, co? Ti budou platit, až budou zelený. Vašek s touhle, s Andreou. Rodinné foto. Rodina. Nevím. Oni to žerou za rákosí. Ty to už si dojedla, to sladký. To je taková věčná škoda, já jsem si to chtěl zabrat. Andreo, prosím tě, zahraj na ten zapalovač. No, škrtní. Skvělý. Přijdu si potom zapálit. Ať mi není smutno. No dobře. To bude hrozně dlouhý záběr. Jenom na koblíčka, jak futruje. Marta Širokáč. Hrozně dlouhý záběr na koblíčka. Co pak to Václav si zdal? Musíme to všechno nasnímat. No jasné, to bude. No dobře. Ale vím co, jestli ti já můžu doporučit, tak tam mají takový studený, jakoby baklažany naložený v papričce. Perfektní. Nejlepší, co jsem tady jedl. Jsou studený, no ale opečený. Ten pozdrav nás posprávne, ani nezaskrávne, fajn.
Kde to lepší si nezachytil. Já budu mít roztřesený obraz. Je to žilač, který spalil. Nakedy v mojej SR-800 zkušal poslat samou komisi, které je tady utažili, takže bylo poslat v prdržském. Děkuji. Ale a vy to jenom nedělá. A mě taky špatně.
A mohli bychom vytvořit dvě družstva alkoholici proti střízlivým. Vaši, já myslím, že... Má to fakt to nevyhraje. Má to z džinoviny. Jak to? Thank you.